Ty jo! Máš problém? No mám problém velký! Sračky? Ty, cože? Také sračky? Mě ukazovat? Ty drž hubu, ty Dejte aspoň 5000 lajků pro moji odvahu, protože tohle bude pro mě opravdu těžké. Takže čau, mé jméno je Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího, tentokrát opravdu speciálního videa. Dneska je neděle 29. července a právě před chvílí vznikl chat s uživatelem PC'm, s tím brutálním, nechutným chlapíkem, kterého všichni znáte z mého RIP Ondra Vlček, takzvaně omluvného videa. Milý Ondřej Vlčku, to jsem já. V životě by mě nenapadlo prát na YouTube něco nebo někoho osobně. Tento muž se se mnou chce setkat a já absolutně nemám problém. Uvidíte ten chat a potom uvidíte v tomhle videu i to setkání s ním, teda pokud všechno vyjde jak má. Máme se setkat v úterý 31. července. Nebudu to vůbec zdržovat, protože ten chat s tím PC je celkem dlouhý a potom tady chci ještě střihnout to samotné setkání, pokud to teda vyjde, a my už teda jdeme na to. Dejte aspoň 5000 lajků pro moji odvahu, protože tohle bude pro mě opravdu těžké. Samozřejmě taky můžete dát odběr, pokud ještě nemáte, a my už jdeme na samotný chat. Pokud vůbec nevíte, o co jde, jde o to, že mi napsal 40-letý muž, což je tenhle chlapík Pavel, PC, a nařknul mě z toho, že jsem přes jeho syna nadával samotnému PC-mu. Což je naprostá hovadina, protože už jsem předtím říkal, že vůbec nevím, jak se jeho syn jmenuje a vlastně ani nevím, o koho jde. Takže jsem vůbec neměl důvod to nějak řešit, až do téhle doby, kdy mi začal psát i v chatu a chtěl se se mnou osobně sejít. Zdar, nevím, jestli píšu na správný profil, každopádně pokud ano, zajímalo by mě, proč točíš blbosti a vyděláváš na dětech. Dík za odpověď, s pozdravem Pavel PC. Co k tomu mám říct, hned jsem odepsal další zprávu. Čau, ano, jsem to já. Divím se, že vůbec píšeš, ale dobře. Točím to, co mě baví a myslím si, že to dělám dobře, protože pokud ne, tak by to nemělo sledovanost. Tobě nestačilo, že si mě rektil ve videu, musíš mi psát ještě tady? Asi mu to jednoduše nestačilo. Čemu se divím? Tak za prvé, netočíš to, co tě baví, ale co ti vydělává. Upřímnost je základ. Za druhé, sledovanost se nerovná tomu, že člověk něco dělá na YouTube dobře. Dobře, možná máš trošku pravdu. Za třetí, to, že jsem tě rektil ve videu, bylo proto, že se mi ještě nikdy nestalo, aby někdo, kdo má víc jak 100 000 odběratelů, napsal mému dítěti a snažil se mě poškodit. Právě, že tohle se ti nikdy nestalo a ani já jsem to neudělal, takže se ti to nestalo nikdy, tak nepíš ještě nikdy, když se to nestalo vlastně vůbec. Takže prosím tě, nepíš tady hovadiny. Baví mě to a zároveň mi to vydělá. Takže ano, je to moje práce. Za druhé, sledovanost může znamenat i to, že to člověk dělá sice špatně, ale lidi to prostě sledujou, tak o co jde? Ke třetímu bodu se vyjadřovat nebudu, protože tohle je tvá prasprostá lež. Ve videu jsem říkal, že tvého syna neznám. Nepsal jsem mu a zatím si stojím. PC to video viděl a moc dobře to ví. A nevím, proč na mě háže takovouhle špínu. Mě je zcela u zadku, píšu slušnou formou, abys nemyslel, že nedokážu napsat souvislou větu bez vulgarit. Pokud budeš mít videa ve stylu našel jsem věc XI v popelnici nebo na skládce, toť si co chceš. Já z toho mám samozřejmě jen srandu, nejsem hold tvoje věková skupina. Poslal jsi na mě svou dětskou armádu spásy, já jsem nikoho neposílal, jenom jsem jednoduše zmínil tvoje video. Neskutečně exoti. Musel jsem si vypíchnout jedno oko, abych dokázal přečíst pár komentářů od nich. K tomu, co jsi nyní napsal, je mi jasné, že ti to vydělává. Je to o penězích, zadarmo bys to nedělal. Tak tady ze sebe nedělej samaritána. Je třeba mít špetku sebereflexe a uznat, že být reálně YouTube od 15 let máš stejně odběratelů jak já, bez urážky. K té třetí věci. Já osobně nemám problém za tebou přijet a veškerou konverzaci, kterou si ty, jak tvrdíš, nepsal. Jo. Mně jen přijde fakt divné, že si dovolíš v klidu reagovat na někoho, kdo je oproti tobě nula, co se týká počtu odběratelů. Natočíš o tom video, přitom stačilo mi napsat na Facebook či Instagram a vše by se v klidu vyřešilo. Vidíte, jak už se začíná tak trošku vykrucovat, protože píše opravdu dlouhé zprávy a mě to začíná dost čtvát. Ano, samozřejmě, jak říkám, je to i o penězích, ale i o zábavě. Věková kategorie je samozřejmě nižší, protože točím to, co točím. Na zbytek nemám potřebu reagovat. Jestli chceš, klidně přijď. Já nemám problém, moje video si viděl. Stejně lžeš, tak nemám co ztratit. Slušňáčku. A věděl jsem, že tady toho trošku musí vyprovokovat, protože mě je přece jenom 20, dejme tomu, a můj 40, takže s někým si už jenom tykat v tomhle věku je celkem zvláštní, když se ani osobně neznáme. Hochu, nezahrávej
souvisí s ohněm. Mě fakt štve, napsal bych daleko horší slovo, ale jsem holt slušňáček. Na co si to hraješ? Kdo ví, proč tohle všechno děláš? Komplex? Z dětství? Já nechápu, proč si vy youtubeři hrajete na hvězdy a myslíte si, že se vám nemůže nic stát, když jen tak urážíte druhé. Sundal jsem Lulusilu, sundám i tebe. Napiš kdy a kde. Dobře, tady už se domlouvá přesný sraz. Fajn. Fajn, fajn. Já si s ohněm nezahrávám a rozhodně si na nic nehraju, nemám důvod. Zvlášť před tebou. Žádným komplexem netrpím, to spíš ty s tou tvou ulhaností. Opravdu bych rád viděl, jak mi budeš dokazovat chat mezi mnou a tvým synem. Už se moc těším. Dojeď za mnou do Ostravy, jestli ti to nedělá problém. Den a čas si určí sám, protože já čas mám kdykoliv. Takže pán je z Ostravy? No, nemám problém. Takže co třeba z úterý? Napiš, kam konkrétně mám přijet. Nechci žádný nesmysly typu tohle je můj kamarád XI, bude tady natáčet a dohlížet na to, aby si mi nic neudělal. Dobře, tohle mu samozřejmě tady v chatu slíbím, ale sám tam nepojedu. Potřebuju kameramana a víceméně i člověka, který by mě v nejhorším ochránil. Já prostě nepojedu na místo, kde se mám setkat se 40-letým chlapem sám. To po mně nemůžete chtít. Omlouvám se, pokud někomu budu připadat jako jakýsi srab nebo zbabělec, ale tohle prostě ne. Není důvod, dojedu sám. Samozřejmě jsem mu to musel tvrdit, aby z toho on nevycouval. Jestli si to můžu určit já, tak dobře. V úterý v ranních hodinách. Dojeď na Svinov, tam to mám nejblíž. Nebudu kvůli tobě lítat po celé Ostravě. Najdi si vlak a napiš. Budu se těšit. Nemám problém, domluvíme se a prostě se setkáme. Ale říkám, pojedu s kamarádem a Tomáš Beňo to nebude, to se nebojte. Žádný videa, to víš jo. Nemám zapotřebí tě zesekat jako psa, pokud bych to udělal, stejně bys to nedal na svůj kanál. Takže co už, nicméně pokud mi skutečně nedáš racionální vysvětlení, proč si mému synovi psal, rozsekám tě jak psa. Mimochodem vůbec se nedivím Vláďovi, nebo jak se ten pán jmenuje, že si tě bere do huby. Jsi fakt exot. Úžasný. Začínáš mi vyhrožovat tímhle chabým způsobem? Chtěl jsi válku? Máš jí mít. Já se s tebou opravdu štvát nebudu. Bral si do huby i tebe. Taky se nedivím, protože jestli jste viděli Vláďovu reakci, určitě víte, o čem mluvím. Jo, nezapomeň pak brečet na svém kanále, jak tě nikdo nemá rád. Klasicky clickbait, jak píše ta tvoje Child Army. Mě si do huby bral, protože sám mám poslední dobou pocit, že dotyčný bude asi na postarší zralé pány. Takže máte hodně společného kucí. Super, já tohle nebudu komentovat, vy prostě vidíte ten chat tak, jak je reálně. V 10.02 jsem u tebe, přijedu na Svinov pendolínem, docela se divím, že v té díře vůbec staví, ale budiš, jak myslíš, brácho? Vezmi si hlavně něco červeného, ať ta krev, která ti poteče z huby, není zas až tak vidět. Jasně, to se teda neboj. Tyhle tvoje pseudořeči po internetu mě přestávají bavit. Uvidíme se osobně v úterý, těším se, jak se to všechno dozvím od tebe a jak mi to řekneš takzvaně do ksichtu. Máš snad 1,60 m, nebudeš mi sahat ani po kotníky. Zatím zdar a ozvi se, kdy tam budeš. Tady máš moje číslo, kdyby náhodou. Ano, napsal jsem mu svoje číslo. Samozřejmě vy ho vidíte zaškrtáno, protože nechci, aby mi každý volal. Dobře, souhlasím, budu tam. Píšeš rychleji, než myslíš. Bravo. Protože než jsem to stačil dopsat, tak on už psal další zprávu. Další myšlenku. Není to vůbec o výšce ty tupou netupí, ale o tom, že já se nebojím nikoho. Akor rádoby YouTube celebrit. Vždycky jsem snil o tom napálit nějaké to koště, které si hraje na to, že řídí svět. Díky za telefon, svůj ti nedám. Na to jsem vám celkem rád. Super. Nejsem si zcela jist tím, zdali bys mi neposlal něco svého osobního, jestli mi rozumíš. Ne, tohodle se fakt nemusíš bát. Vy youtubeři jste hodně divná sorta lidí. Mimochodem, je ve tvém zájmu natočit nyní nějaké to video, ve kterém ještě budeš vypadat v celku k světu, že pár týdnů třeba nebudou videa. Důvod si tam uveď sám, vymýšlení nesmyslů ti jde velmi dobře. Viz, píšu si s Justinem Bieberem ve 3 hodiny ráno. Já si tady žádný jako důvod nebudu uvádět, protože vím, že se mi nic nestane, na to nemáš, jak se tak říká, kuličky. Jak říkám, už se k tomu nebudu vyjadřovat, jako internetová persona si u mě na bodu mrazu. Uvidíme se na místě, doufám, že ti to vyhrožování půjde takhle i osobně. Uvidíme. Jsem jednoznačně pro, uvidíme, jestli ti to hrdinství vydrží i po úterý. Mimochodem, pokud tam nedorazíš, nehodlám to dál řešit. U mě si skončil tím pádem jako člověk. Realita se totiž diametrálně liší od virtuálního světa. A nikdy nepodceňuj někoho, koho si nikdy neviděl. Takže za pár dní se doufám střetneme. A poslední věc, klidně si tam někoho pozvi, stejně to tak dopadne. Aspoň to jen bude dokumentovat to, že máš strach. Zdar.
No, tak tady mě celkem prokoukl, ale mi to vůbec, ale vůbec nevadí. Nemám důvod si brát gorily, i když bych měl možnost. Na místo dorazím, určitě se mnou počítej. S pánem bohem. A poslední, finální zpráva, kterou odepsal. Měj se zatím hezky. Aspoň ti upravím trošku fasádičku na ty tvoje zuby, které máš jak rozehraný šachy. Se fakt nedá dívat. Pápa, lála. Dobře, a tohle je asi úplně všechno. Máme teda neděli, já si trochu půjdu upravit své vousky, abych tam nevypadal staře jako on. A v úterý se setkáme, takže vy vlastně vidíte tuhle část, která bude nasledovat za touhle částí asi až za 2 dny. Ale dobře, už se uvidíme zvenku s kameramanem v úterý ráno, takže zatím čau. Takže už je tady ten den, kdy se mám setkat s ubožákem, jestli to tak můžeme teda nazvat, starým panem Písim. Vy moc dobře víte, o koho se jedná, nedávno jste ho viděli, ať už na mém kanálu, jako kde na mě reagoval, kde to nebylo vůbec family friendly, a taky teďka v tomhle chatu. Dneska má přijet asi za pár minut, nevím, kameramane, za jak dlouho to bude. Kolik máme hodin? 9:55. Za 7 minut by tady teda měl být, má dojet 10:02, nebo v kolik to psal, já už ani nevím. Nevím, co se stane, jak to vyhrotíme, ale ozvu se vám, až to bude reálné. A máme ho tady, jo? Máš takhle čas? Ty poště vy***. Kost to bereš do huby, ty p***. Máš problém se mnou? Já s tím mám problém, velký no. Se mnou? To se bereš mi dítě do huby. Dítě. No jasný. Tak říkal, že mi ukážeš čety. No pojď, já vole nemám problém. No. Ale co mě budeš tady toho pisát, ty s***. Dělal něco takového, vole? No to si píš, ty vole. Bude jeden, na co se to hraje, ty s***. Já si prdel. Vole, pojď, co tady zkoušíš, aby ty s***. Kámo. Ty vole, nesrám, mě ti říkám, vole. Ukaž mi ty čety. Co tady máš, to za pět tvůj kamarád, ten č***, ta buz, buz, vole, vy tu kameru. Ty víš, co ti říkám. Nech to být, vole. Ať to vidí, ne? Ať to vidí. To má vidět. Lidi, vole. Co mě po nich, vole? Co mě po nich, lidi, b***. Chtěl jsi, ať to vidí lidi, vole. Ty vole, už zase nesel mě, ty vole, ty jede. Pojď do mě, ty s***. Kamo, já se nebudu co, s tebou... Co, vole, co uděláš, se tady s tebou... Nesel mě, on to nesel mě, vole. Kamo, nebudu, no, nebudu se tady nesel s tebou, vole, bavit do takového. Mám toho koní zuby, vole, nesel to, nesnech mě, vole, ne, nesel mě, vole. Dobré, fakt to nedělej, vole, dobré, tak fakt mi, to nedělej. Tak mi ukaž ty p***. Ukaž mi ty nesel mě, vole. Dobré, v pohodě. Máš fakt pocit, že bych si musel jinak věřil do prdele. Nesel mě. Dobré, v pohodě. Nesel mě, ti říkám. Dobré, ale... fakt to nervá do prdele. Ale říkal, že mi to nemáš... Když zabiju tady ty s***. Nemáš problém mi to ukázat, vole. Nemám problém. No, tak pojď. Ale nejdu sem 5 hodin na k***, jenom proto, aby se s toho povídá, ty s***. Co chceš dělat? Řekneme si, já seš tebe bez lidí. Ty, tady jeden člověk, druhý člověk, ty č***, jeden. No. Jsi jaká hrdina, hrdina, taky se nemůžu přijít, vole, jsi nemá tak jako family tvojí skoro, mám jako potřeboval jsem kameramana, vole, je to jeden kamera, člověk. Já jsem ti jasně říkal bez lidí, aby to bylo ty. Dobré, chci to mít na prostě na... Já tě to koště, vole, vypni to ti říkám, vypni to, vypni to ti říkám, fakt tu nervy, vypni to. Nech to být, vole. Vypni to ti říkám, nech to tak, fakt to vypni ti říkám, fakt to vypni. Dobré, dobré, dobré. Vypni to, nebo fakt já mám nervy jako prase, vypni to ti říkám. Fakt to vypni, nebo já to nemám nervy, vole. Prostě já se řekl, že to je prostě bez lidí. Dobré. Je tady jeden tam, ještě čím je další dva, tady vole, autobus, jak se seš mnou máš, ještě ty vole. Dobré, já jsem tady, už jsem to říkal v chatu, nebudu se tady bavit o hovne. Mě to nezajímá. Pojď blíž trošku, mě to nezajímá, pojď blíž ještě, no. Pojď blíž ještě, no. Dobré, dobré, podívej, dobré. Se mi to sluší, ty s***. Spokojený, č***, jo? Jsi spokojený, b***. Dobré, není potřeba také divadlo. To mě nezajímá, vole. Chceš divadlo, máš ho mít, mám. Tak jsem pustil, já se posrát kvůli tomu, ty. A mi ho si asi jeho brát nebudeš. Já jsem nic takového neudělal, ty koště jedno. Víš to moc dobře. Mám všechno, b***, to jede. Ty čety, čekám. Já ti to ukážu, pojď se podívat, vole, b***. Pozuchy mi. No. Pozuchy mi. Ukaž mi to normálně. Co mi tomu řekneš? To jako není od tebe? No to není ode mě. Aaaa, neser mi! To je od tebe, vole! Tohle. Tohle je od tebe! Ty vole, ty mě budej zase srát! Či jo? Máš problém? No mám problém, velký! Okay. Tak sračky? Ty, cože? Také sračky? Mě ukazovat? Ty to drž hubu, ty s***! Neser, jak ti říkám, ty vole! Koště zasraný, vole! Telefon mi dej! Ne, kamo! Telefon mi dej! Poslouchej mi, tenhle telefon není bloklej! Až se to podíváš, ty s***, aby z toho telefonu zavoláš, ty koště! No rozumíš mě? Ty č***, jeden! Pojď tady budu čekat! A ty mi taky nesel, ty č***, nebo končíš taky ty p***. Máš 5 minut, ty koště! A co mám ten dělat? Ten telefon stál 15 000 korun! No a co? Tak ho nesprcej! Podívej se na to a pak se tomu vyjasni, a pak mě zavolej, ty koště, rozumíš? Jo.